Čepuje to pivo. Ještě letos vlastně v extra. Takže trošku vzpomínky se vybavily? Jo, tak to takhle, to je otázka. Jdem celý znova teda? Ne. Já se uvolním, ale nemoc, abych... No pojď! Já jsem viděl, že tady jsem dlouho dneska. Já do... Já do zápas Šumperku jste prohráli 2-1. Já do zápas v Šumperku jste prohráli 2-1. Jak jste ho viděl? Tak jo. To je nejtěžší rozhovor. Mám dosahovat nevidím, že prostě jako